Milý Noeli, dnes ti budu vyprávět pohádku o čtyřech malých králíčcích, kteří se jmenovali Hoplinka, Peříčko, Ocásek a Péťa. Pohádka o králíčkovi Péťovi a zajíčkovi Benjaminovi. Napsala Beatrice Potrová. Žili se svou maminkou v písčitém břehu pod kořenem velikánské jedle. Nestrkej se, Peříčko. Promiň, ale maminka říkala, že jí můžu nést košík. Mami, ona mě tahá za uši. Ale, to by stačilo. A teď, zlatíčka, si můžete jít hrát na pole. Nebo dolů na cestu. Ale nechoďte do zahrady pana Gregora. Tam se vašemu tatínkovi stala ta nehoda. Paní Gregorová z něj udělala paštiku. A teď už běžte. A žádnou neplechu. Já nebudu doma. Péťo, poběž, Péťo. Ani nápad. Potom paní Králíčková vzala svůj košík a deštník a vydala se lesem do pekařství. A ještě bochník tmavého chleba a moment. Raz, dva, tři, čtyři, pět rozinkových bulek. Benjamíne! Péťo? Já za tebou přijdu zítra, sejdeme se pod jedlí. Hoplinka, Peříčko a Ocásek, to byli hodní králíčci. Sešli po cestičce natrhat ostružiny.